Velkou cenou Maďarska neskončila ještě velká cena, ale pokračují také testy, takže jsem to všechno zprasil a udělám to ještě jednou. Tady na velmi horkém Hungaroringu probíhají oficiální testy Formule 1. Vtip je takový, že se jedná o dvou... Ty vole, aspoň něco. Jako je Schumacher, Vettel, Hamilton nebo Alonso. Jenomže po 18 závodech... Uzavře se tak jedna kapitola, která píče drž hubu, vole. Pomůže duch červeného koníka? Chcete být svědky nejrychlejšího okruhového závodu na světě? Pak si nechte ujít chrám Monzy. Komentáře dávejte pod tento příspěvek ve formě... Prdele. Tak a teď nevím, co jsem chtěl říct, vole. Takže hodně štěstí a pojďme společně sledovat ty zasraný testy, vole. Kovbojka v Texasu. Doufám, že i díky tomu si připadáte ve světě Formule 1 jako doma. Po zimní přestávce... Pořád natáčíme, čekám na auto. Tak a je ticho, kurva. No konečně, ty vole.